Že Yes, No, Yes je jedno možná z posledních děl pilařových. Pro nás právě tady ta slovní hříčka se váže i právě k takovému tomu principu rozhodování v rámci toho tvůrčího autorského procesu, kterou část materiálu, záběru, scény použije v rámci postprodukční nebo předprodukční fáze během třeba tvorby. A pak tu byla právě Kristýna Sídlárová, která přišla s konceptem toho, že ta výstava by mohla odhalovat jakési pozadí jako vzniku děl. Ve výsledku vlastně všechny tyto práce byly vlastně skompilovány do jednoho videa, které se objevuje tady v rámci toho ateliérového Gesamtkunstwerku, který je za námi. Kristýna Sídlárová a Tamara Spalejkovič vlastně přišli s tím, že by to mohl být nějaký objekt, který je složen právě ze zavěšených kusů projekčních pláten. No a to je jeden z důvodů, proč vlastně tady v tom výfletu, jak se říká, tak je ne půdorys nebo návrh architektury, ale střih výstavy. Že naraz se můžeme bavit o střihu výstavy, ne ve smyslu toho mediálního nebo technologického, který by se vázal k tomu pohyblivému obrazu, ale opravdu k tomu střihu, který přejímáme spíše z té oblasti jako módního průmyslu, což se zase hodí jako velmi pro kontext města Hradec Králové. Hradeční město, Hradeční město svítí jako tisíc symbolických metod. Ona je vždycky vždy jako otázka, jak vnímáme ty pohyblivé obrazy v tom galerijním prostředí, že i počítáme s tím, že ten člověk jako bude vnímat jako tu instalaci pouze jako objekt nebo jako sochu, jako že sem vejde, prostě stráví tady 5, 10 vteřin nebo 15, nebo právě naopak bude mít touhu jako se začít jako orientovat v té instalaci a naraz zde stráví třeba půl hodinu, protože ta centrální projekce, která přece jenom jako je nějak přiznaná, jako že je tady takový jako jeden jako hlavní spot, tak navádí k nějakému jako sledování. Poučím se na svých kartách.